S rostoucím počtem zájemců o přestavbu automobilů na bioetanol se objevuje otázka, zda je plně v souladu se zákonem. Oblast legislativy a vůbec ta administrace s tím spojená se pohybuje tak trochu v šedé zóně. Myslím, že se nedá říct, že by to bylo úplně zakázané, ale homologovat tu jednotku samotnou je poměrně složité. Naše zkušenosti jsou takové, že na stanicích technické kontroly se na to dívají s určitým odstupem. Nemáme žádného zákazníka, který by měl jakýkoliv problém, ale je nutno dodat, že ta instalace vždy probíhá na riziko toho daného řidiče. Tady v Čechách je to takový problém, nikdo neví, jakým směrem se to bude odvíjet. Na STK je potřeba jet, když to auto je přestavené nehomologovanou jednotkou, tak je třeba do nádrže natankovat benzín, aby vlastně se splnily emisní normy, které by na benzín měly být, a tím je vlastně vše v pořádku. Jedinou automobilkou, jejíž přestavby na bioetanol jsou nyní v Česku plně homologovány, je americký Hummer. My máme asi trošku výhodu v tom, že jsme zástupce výrobce přímo, co se týče Hummerů, to znamená, máme možnost jakési homologace přímo do specifik technických velkého technického průkazu. Díky výzkumnému ústavu, který nám umožnil odměřit hodnoty a schválení výrobce v Americe přímo na FlexiFuel nebo na kombinované palivo. V případě, že by vlastník auta požadoval to, aby ta přestavba byla plně legalizovaná, je možno to provést formou individuální homologace nebo individuálního schválení. Ty náklady se ovšem pohybují v řádech desítek tisíc, je to někde mezi 40 a 50 tisíc korunami.